Cyklistický závod, který nemá v České republice svou náročností obdoby, se jel dnes v Harachově. Trať Mercedes-Benz Bike Cupu měřila 150 km a vedla i nepřístupnými místy Krkonoš. Televize Nova je partnerem projektu. Extrémní závod napříč nejvyššími českými horami budí respekt už na papíře. Trasa je dlouhá 150 km a cyklisté postupně nastoupají 5,5 tisíce metrů. Krkonošský národní park ohromuje krásou, ale tyto jezdci tady nebyli na dovolené. Schovaný šutr v trávě mě tam úplně katapultoval, že jsem tam šel na hlavu. A přítomný Krkonoš se jen smál pod vousy. Volt, hory jsou hory, terén je terén. Desítky borců postupně na kolech vyšplhali až do 1300 metrů a některým jediné, co přálo, bylo počasí. Ty šťastnější boleli jen svaly. Tento mladík do cíle musel dojít pěšky, kolo vypovědělo službu. Jsem mi povolil pláž, jsem mi píchnul, potom jsem mi povolil a spadnul mi a spadl taky. No. Trasa vedla po sjezdovkách, kamenitých cestách i skrz potoky. Při divokých sjezdech čekalo na závodníky občas překvapení. Někdy jsou tam i 30 cm vyčnívající kameny. Trasu přísně chráněnou přírodou muselo schválit vedení parku. Startovalo se v Harachově. Více než půlka závodu vedla Polskem. A kdo miluje asfalt, tak tady ho moc nenašel. Někteří píchli, jiní se rovnou kutáleli. Já jsem se strašně zabil v tom sjezdu. Nedal se odpočnout moc ani z kopce, protože sjezdy byly opravdu náročné. Před olympiádou v Riu šel do extrému i cyklista Jan Škarnicl. 150 km trať ujel za 7 hodin a 20 minut. Dorazil do cíle první. Nejtěžší je samozřejmě dílka toho závodu. Dílka závodu a ty stoupání ty konci, ale hrozně hezký terén. Organizátoři věří, že se příští rok poměří s Krkonošem ještě více cyklistů, ale z náročnosti nesleví. Petr Brzek, Televize Nova Harachov.